do mého videa. Musím se napít. Ne, on je sundal. Pomoc! Hej, ty jsi taky mrtvej? Ne, on... Jdem. Já mám nějaký prášky. Já on mi dával zbraně. Hej, no, hej, Já mám brokovnici! Já mám brokovnici! Já nemám náboje. Já mám kudlu. Oni jsou chodí zombie. Já mám jídlo. A ještě nemám dost, mám... Hej, takovýhle. On má toxickou helmu. Má tady munici jak něco. Má tady munici do... Co je? Munici do M5. Chodí sem zombíci, pomoc! Ne! Kokoti! On mě tady chce zabít. Já se musím zadovat. Sakra, prostě všichni zabíjej. Robot TNT. Hej! Warp! 40. Warp! 0 nábojů. Ty máš náboj do M40. Pomoc! Co jsi zase? Já mám nejpískovou hulku. Nebo co to Já je? mám M40, Já jsem nakažený jako prase. Zabijáky, hráči. Mám jedno HPčko. No a zombie, Ne, nemám tady vodku. mám pedovku. Já mám granát. Máš granát? Jo, já mám granát. Nemám. Zombíci. Haló. Pozabili jsme jako docela hodně zombíků. A promiň, že vám ještě dám skvělé brambory. Tam nějaký blbec. Já jsem Looking Bell. Hej, někdo tady je. Já jsem tam, kde jsou ty slepice. Warpy. Hej, vidím nějaký 2 niky, nejste to vy? Já ne. Jirko. Hej, počkej, nejsi v nějakým fialovým baráku, takový fialový. My jsme tam, kde jsme, já jsem tam, kde je to, tam, kde prodávají ty slepice. Hej, nemá to fialový Takový ty, okno. víš co, když jsi se přežral a to. Hej, nemáte náhodou fialový dveře? Já ti řeknu, co, já nevím to, ale poslouchej, já potřebuji, aby si šel do Looking Bell. Vidíš tam nějaký cápek. Jo, já jsem... Ne, to je anti-rush. Hej, kámo, já potřebuji help, jsem zase na tom mostě. Sakra, já nemám ten čas, ale kámo. Ty zombíci dávají hity, jak něco? Já nemám taky žrát, ty vole, já si musím žrát. Na půl hodiny zabijem zombíka, co z něj spadne, skněla brambora. Really? Hej, kámo, tady na něj moc zombíků, já jedu zkusit Já nemám vypnout. náboje. A taky nemám náboje do To skill. brokovnice, ale. Mě zajímá, proč tady musí být na náboje. Oni mě killli. Ne. Já tady jsou, to prostě jako to nejde, když oni mají super věci. Hej, kámo, střílí po mně nějaká socka. Víš kolik jsem zabil zombíku? 13.
Hej, jak si ženeš auto? Ale vy to prostě někde ukradneš. Hej, Ale dobrý jsou ty textury. to znamená Linfield. Já jsem koukal, co to je. Mafia. To je taky pistol, aha. To to ale nemám náboje. Víš, že jsem v mafii. Víš, že jsem v mafii. Já se zapíná mapa. Já nevím. Prostě napíšeš F map. Pablo, kde jsi? Já jsem někde v té prdeli tam pod tím mostem. Víš, kde je ten takový ten most, kde je taková ta poušť. Stoj, já stojím a musím se ale bránit. A přišel se auto, kurva. Nějaký zombie mi ho ukradl. To. Normálně zombík mi ukradne auto, ty vole. Je to normální. To v něm zabít. Jako zombie mi ukradne auto, ty vole. Může já tě chci vystřelit. Stůj, Pablo, no a stojím. No já jsem zase mrtvej. Jdu tam. Tady... Já ti řeknu, počkej, já ti řeknu. Jsem tam, kde jsi? Pomoc, já mám jenom půl, 3 HPčka. Ty vole, tady to GTAčko smrti, ty vole. Ty vole, co to bylo? Čekej, jdu. Tady mi otvírá. A teď to nejde přehled nic. Hej, k čemu jsou dýmovnice? Já jsem umřel. Já jsem na tom stejném místě. Jsem na tom stejném místě, takže... Hej, No. nemáte AKčko někdo? Já nemám AKčko ani nějakou zbraň, já nevím. Ale víš, co je dobrý? Jestli mění ty zbraně. Mě zajímá, jak udělali ty muky. Hej, já potřebuji AKčko, protože já mám 28 náboj... 28 zásobníků. Co? Já mám AKčko, kámo! Já mám tank. Já jsem našel taky prázdný tank. Který škoda, že nejde řídit. Já se střílíš z AKčka, takhle. Normálně jako z luku. Víš, ale několikrát za sebou. Kámo, mám funkční AK. No já vím, a počkej. Ach jo, prázdná půla. Kudy? Hej, teď si na mě ty zombíci jen tak nedovolujou. No, srab. Já jsem u tanku, hej, já jsem u tanku, někde na silnici. Pablo, našel jsem tanky. Počkej, já taky. Nejsi tady. Já jsem tady našel tank na silnici. Nepojízdnej. Já jsem na něj. Já jsem na tanku, a nikdo na mě nemůže. Tak nic. Co? Ukradl jsem barák, který jsou... Tak nic. My tam měli mega dobrý věci. Jedním hráče. Ty jsi on tě někdo zabil. Jo, mě zabil. Já jsem našel tank a zombíci ke mně nemůžou, já můžu jedině tak zabít. Ne, oni mě zabili! To je zabil taky. Jo, jsou sraby. Všichni jsou to sraby, prostě teď jsou to, kteří tady útočí na ty, kteří začínají. Že k tomu s pistolema. Auto! Našel jsem léky a granát! Já mám granát. Tady to. Tank v... Cože? Tank v plechovce? V plechovce. Já mám tanka v plechovce. Já mám vodu. Já mám 3 tanky. Víš to, já jdu si to... Ne. Já jsem zase v díře, pitomí. Jo, ještě srandu. Já zrovna dostal diamantový věci. Jo, to já jsem v Google ve stěně.
Já nevím, ale já nevím, Jirko, nebo Jirko, já nevím, kde to, vole, kde jsem, ty vole. Jsem někde v prdeli, někde, jaký prdeli nemůžu utéct. Já z ty prdele nemůžu utéct, ty vole, to je prdel světa, tady ta díra. Ty vole, já doskáku a mám hlad. Já skáču, jump, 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 jump. Takže lidi, teď to bude docela dlouhý video. Jako prase. Co to tady je? No, už mám rád. Nemáte žrádlo? Jsem tu. Whisky. Teď tam už je konec mapy. Já jsem taky byl to. Hej, už jsem tu, co jsem přišel? O nic, že to mám hlad. Já našel jsem nějakou tajnou místnost. To zombie, pitomec, čuraček. Ale to mě štve, že tady prostě... Já nemůžu utíkat. Já dám jump. Já To slepá ulička, dělá si srandu. Zepni zombiku, to už nehoří ráno. Au. Ne. Vylez. Jo, zombiku. On se může. On má ještě hlad, dost. Cípni, blbečku, já nechci chcípnout. Ne, ty zombie, já tě ho zabiju, ty svině. Hej, what the fuck, kde jsem se to spávil? Já jsem učí, že je do mě. Mám brdění. Já jsem jako blízko u toho baráku. Počkejte tam. Já se potřebuji zabít. Počkej, já dám lobby a Já to. jsem v tom baráku. Já už tam běžím, počkej tam, já jsem pod tím mostem. Kdo? Víš, jak je cížejový barák, jak můžeš v týme si první dojet do toho baráku, já jsem tam. Já jsem endstream. Počkejte, já jdu tady po kontrole baráku. Já mám granáty! Boje! Já jsem v nějaké místnosti. Není tady světlo, takže nic nevidím. Já musím dál lobit, čekej. Já jsem lobit. Kurva. Ne! Já jsem muset k pasti, nebo co? Jaký blbec mě zavřel, ty vole. Jak mám dát lomeno kill, nebo co? Já To tak nesnáším, ty vole, když mám zrovna věci, ty vole, a oni mě zabijou. já jsem tady někde vbugnuté, já nemůžu odsud jít. Jo, našel jsem ten barák hned. Hej, kam se mám zabít? Já to. Teď po mě do zombici! Ale jak se odsud mám dostat? Jde tady se nějak zabít? Ahoj, Batmane. Já se s váma nemůžu hrát, že jsem někde probugovaný. Zbraně jako svině, ty vole, on mě tady nějaký čurák zabil. Hej, nevíš, jak se odsud dostat, já jsem v nějaké místnosti 4 bloky vysoký a 1 blok široký a nemůžu se tady pasti. Hej, dej respawn 52 hodin. Dej respawn. No. Nejde. Pablo, pojď. Hej, Já jdu do číže baráku. Dělej, že se píše Mám nic není. respawn. Mám pití, jdu se napít. Jak to mám napsat? respawn.
Má kladivo. Dík. Je, Co je? Tady jsem byl já, to jsem byl já, mrtvej. hej, napíšu něco špatně, tak mi to napíše, jako ať zkusím help. Hej. Já jsem se musel zavít, ty vole. To si děláš prdel, když dáš respawn, tak umřeš, pojď zpátky. No, to bych musel najít ten barák, ty vole, jak tam ještě respawn. Já jsem pod nějakým mostem. Respawn. Já tady vytvářím zombíky. Vždycky, když jsme respawn, tak se spavneš někde jinde. Já vím. A se ptám, já to nevím. Já jdu k cížovému baráku, ukradnu tamhle to auto a jdu. Akorát, že v tom nic asi nebude, viď? A pro kolika lidí je jako to jezdící auto? Pro jednoho? Teď je to jenom přestrojená mašina. Je to jenom mašina. To je jenom vlak. Jo, aha, já myslím, že... A ne, že to já vás spojit. Lucia, počkejte, já musím najít zase ten cížovský barák, ty vole. Já mám lag jak něco. Já ne, je to jde rychle. Teď já běhá. Kdo mě killnul? Já mám pořád respawn. Ty jsi mat... Já jsem měl ty vole už zbraň. Otevři to mi zombíci, ne, tak dám respawn, no. Nevidím tank. Vidíš tank, já jsem u něj byl. Batman! Dá se do něj Batman! jít. Batman! Batman! Tady jel! Tady jel Batman! Jako fakt? Ale mě do toho tanku, do toho tanku se nedá vlíct. Já myslím, že to bude česta. Hej, on tady jel Batman! Tak to se nespavnu tady takový Batman! Jdete někoho prasedno. Posraný. Kde to jsme? To je ten, ne? Když mám funkční pistol, tak mě zabijou. Batman, bacha, tady to utíká Batman. Tady se... Bacha, Hej. zabijí. Hej, víš, že jsem zabil tebe? Pryč. Jak to si dá oni nás- poměrhat? A oni byli. Se zabijte. Proč se zabíjí, vole? Tak lidi a dámy, tak teď to video bude fakt docela věci. To je docela To by dlouhý. se Parkour! Jo, Já jako umím parkour. mě čtyřech, nebo po kolika. Zombie parkourista. Hej, mě to píše, ať se neodpojuju. Dej si To padlo. ty víš. Já nevím, já se tady někde na střeše koukám. Já jsem na Quicky Marku. Hej, já jsem tady zablokovaný, protože tady je mega zombíku Víš, a jak je jediný, co benzína? mám v sobě je. Jsou Víte, jak- dvě Hej, jablíčka. kluci, víte, kde je benzína? Ne? Hej, pojď mě help, nebo já potřebuji help, tady je jediný východ. A je tam mega zombíku a mám u sebe jeden granát. Co asi udělám? Já nevím. Vyjdu nahoru. Aha. A tady prohledávám, že tady je mega Víš, že čestek. hrajeme na Game Mode 2? Hej, už to funguje, nebo ne? Ne, Jak můj ještě- server. Já si odpojovat nechci. A taky ne. Mně nefunguje pistol, jinak mám granát. Počkej, já se odpojím a vyzkouším to. Ne, ještě neodpojuj se. Já to jenom vyzkouším. Aha, jednoho zombíka jsem schodil.
to je? Tatranka, já si jdu dát Tatranku. Hej, čemu jsou za ty jablíčka? Injekci. Hej, já mám injekci, čemu Cože, mě... ty jdeš sám, jo? Hej, k čemu mi je injekce? Hej, vidím hráče, co s ním? Ale jako pomalej. Já si dám injekci jednu. Já mám 2 injekce. A granáty. Můžu dát. A zase další granát. A to jen dvou to mám u sebe, aha. Na. Modrejky. Ještě. Ano, ty vole, nezdraví si díku, formál. Jde bod česta. Čaj, munice do... Počkej. Já jsem v nějakém baru. Hej, chceš hasák? Já jsem v nějakém baru. Hej, nechceš taky. hasák? Já jsem někde v baru, ale kluci. Jo, nechceš hasák? Přidou náhle. Uj! Co fuj? A proč mám stát? Já tady nesmím stát. Zombie o mě dal. Já si můžu dát hasák. Nebo má co si chce. hack. Jo. U mě tady gamečko. A kde je zombík? What the fuck? Za mě se stal zombie. No. Máme tady zombíko. Já tady utíkám s hasákem. S municí do AKčka. Já jsem si, že jo, baráku. Do jakýho? Co jo? Je to blbý, že když se najdem, tak nás zabijou buď nějaký cápci nebo zombíci. Mi napsal. Já jdu, Já jsem tady v nějakým mega velkým baráku. Za tyčinku. Taky sák do ruky a jdu to risknout ven. Ne, plus, ne. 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 Z něho se stal zombie. A já jsem na to zabil pojebaním zápasem. Já jsem tady vytvořil dalšího zombíka. Vidím záchranku. Čau. Ty kráso, to je skodní vesta a mám prostě Já chtěl najít. já mám mega věcí. Kde jsi? Nevím, já mám i zbraně, akorát nemám na nich náboje. Ale mám hasa. Já jsem v knihovně. To je prázdná.
Aha. Já mám zbraň, já mám tohle. Brdovací lano. Já se můžu přitahovat. Já mám 2 dýmovnice, já ji Omel vyhodil. Já jsem tady bezpečí. Hej, jak vyhodíš dýmovnici? Já totiž nevidím. Já jsem ji vyhodil. Hej, jak dlouho se respavnou česty? Já nevím. Tak lidi, jeden můj kámoš odešel, takže já jdu si přitáhnout nahoru a ty tu střechu. Já jsem v nějakým fast foodu. Já můžu se přitahovat. Já jsem ve Mám fast přitahovací foodu. lano. Nic. Já jsem v tom baráku, jak jsme byli, když jsme se potkali poprvé. 2, 3, 2. Kde? V tom baráku, u fast foodu byl. Jak jsme potom šli, jak Fast foodu. jsme byl v tom baráku. Počkej. Tak má. Já mám 5. Já mám otravu. Já jsem tam rozuměl, nech mě blít. Teď v televizi. No. Já mám věc jak něco. Já nemám diamantové věci, ale mám dobrý věci. Už mám jednu funkční pistol. A to vezmu tady po... Počkej, já tě můžu najít. Kde jsi? V nějakém baráku. Tam, jak mě potom zabil. Hej, tak nebuď v fast foodu a pojď to. Ty jsi v tom fast foodu? Ne. Já tady se musím ubydlit. Já půjdu do toho fast foodu, počkej. Já mám sniperku! Funkční? Ne, jenom pušku. Ale sučenku taky mám. Ne, nemám náboje, chybí ti munice. A já Já mám funkční kladivo, pistol. já mám kladivo. Já mám hasa. Já se můžu vytahovat. Já jdu někoho zabít. Je funkční, ta sniperka je funkční, akorát že nemám do ní náboje. Uhej, já jdu zabít hráče. Mě to vyhodilo co jako hodně nahoru. Já jsem mrtvej. Když jsi se spavnul? Někde zatím, ale budu mrtvej. Je nejhorší to, že musím použít... Co? Já musím použít zbraň. Na zombíky. To je nejhorší. Aby mě nezabili. A tady musím dělat parkour. Mě došlo náboje. Hej, Kde jsi? kluci. Hej, No. žil jsem trošku díl než normálně. Já to nezemřu. Hej, kam, mám věci jak něco, zavidlím se ve fast foodu, pojď taky. Co, ty jsi... Hej, já myslím, že tě vidím. Ten fast foodu. A co je to fast food? Něco jako KFC, takovýhle. Já jsem tady zavřenej. Škoda, že nemá auto, ty vole. To je jedno, jsem tady bezpečí.
Tady mám pro tebe věci. Já mám nějaký taky věci, Adry, už. Já mám pro tebe tepláky. Já mám pro tebe hasák. A jaký máš? Já mám přitahovací lano. Já mám pro tebe věci, já se jdu seřadit. Mám pro tebe hasák. A ještě tak jídlo. A? Já už jsem na konci mapy. Aha. 5, disk. Já jsem taky u nějaký konce mapy. Ale je tam záchranka. Vy co? Jsem mrtvý, on do mě střílí, on do mě faší. Ne, ty jo, to jsou sraby. Právě, že se tady máme zabít, teď je PvPčko. No tak, ale oni jdou všichni, jako, oni mají auta. Já vím, všichni mají auta, nevím, kde je sehnali. Já jsem to dostal od toho. Takže on má Svý zbraň. mafie. Ten mě zabil Snoop Dogg. To Snoop Dogg. Jo, on měl skin Snoop Dogga. Jo, jako normální panáček a měl hlavu Snoop Dogga. On tě zabil Snoop Dogg. Jo, Snoop Dogg tě zabil. jo, to je zlej. Ty děláš prdel, Snoop Dogg tě zabije, ty vole, tak to jsem Jo, nevěděl, počkej, já že to psat. Snoop Dogg je normální člověk, ty který nezabije, on tě zabije. Ne, tak ne Snoop Dogg, ten pes, tak se jmenuje. Dog. Ne, jako ten, jak říká wow, vždycky no všecko. Wolf se jmenuje. Ne, nemenuje. Wow. Jsem na nějakým hřišti. S nějakým dešti, jo. Jo, je tam česta. Beru. Ale jo, to jsem vybíral to před pár minutama. A už ještě není respawnutá. S nějakým dešti, ale je to česta, jo. To už Už vím, že to není. je, protože já jsem hrál GTAčko. Jsem u ty česty. Jsou tam v tom nákladáky. Jsou to Já nákladáky. jsem u tanku. Tak tanky ode mě asi hodně daleko. A jsem na tom hřišti. Víš, jak vždycky, jak hraješ, že o nějakého určitý... Víš, já vím, hraješ misi jednu, já vím. Hej, počkej, já hnedka přijdu. Kam jdeš? Tak já radši budu to ústřit, beru. To musí dělat hovno. Jo, nic. Ne, on mě killne.
Tak to vyhledám. No, Halo? čau. Čau, já zrovna natáčím video na YouTube. Halo? No, Já teď zrovna natáčím na YouTube, takže jestli chceš, tak můžeš mluvit. Kde jsi? já teď jsem nějakého hotelu, prostě u těch hotel. Teď jsem u jednoho tanku. Počkej, tak tam jdu. Já mám s tím takového jakoby, no je to tak, je to. Když taky jestli máš MP5, tak ti dám náboje. Nemám. Hm. To je. Tak jako. Jsem tu. No čau. Čus. No tak já jsem mrtvý, samozřejmě. Hej, nejdem hrát na nějaký jiný set, jako třeba na GTA a San Andreas. Já nemám GTA San Takže Andreas. Nebo, ne, ale tohle je San Andreas mapa. No víš jo. Je to No tak já GTA bych se San na Andreas. nějakou jinou. Kluci, nehádejte se a jdeme hrát, ne? Co? No já hraju na tí GTA San Andreas mapě. Hej, tak kde se sejdeme? Musíme se někde sejít. Tady se z vás někdo jmenuje 52 hodin. Jo, to je kočka. Já jsem 52. Jak se jmenuješ Můžu to ty? zabít? Můžu zabít? Ne, nezabij mě, prosím. To jsi ty? Jo, to jsem já. Tady, teďka jsem před tebou.
Sorry. Hej, nezabij mě. Sorry. Vy jste u tanku, ne, vy jste u tanku, jo. Nejsme, jsme Já tam jsem u teď té... u siege- Já jsem teď u Siegeova domu. A teď jdu No, k tomu tanku. přesně. Teď jsem byl to CJ ho a dom, teď jsem... Hej, pojďte mě help, mě zabije jinak. Jsem v tom CJově do mě. Já tam nejdu. Hej, tady je mega zombie. Uspojené kalhoty, nice. Další věci tady jsou. Já jsem našel armádu zombíků. Jo, to mě tam zabila právě. Hej, Skoro. tak asi čau, že mě za chvilku zabijou. Tak já jsem u toho tanku. Ne, tam byl nějaký hráč. Pryč, uteč. A pryč. To je mega zmlácený. Bože. No, teď jsme někdo v prdeli u mostu. Já tak Nejdem nesnáším. hrát jinou mapu. Co? Nejdem hrát jinou mapu, tady je mega hráčů. Já jsem u hřiště. Já jsem u toho CJova domu. Tak já už vím, počkej, já tam jdu. Tady cizí hráč, tady je nějaký Vicky. 11. Co to je? Proč to auto dáme na skle? Za sklem. Kde je Vicky 11? Já mám Tady dímovice. před tím domem. Já mám No, devír. to jo. Tady je auta. Mír. Jsem tím. Hej, 52 hodin. Dej ty No něco to. zabít, ne zombík. Co je? Jo, to nejsi ty. No to jsem nebyl já, tamhle vevnitř je ještě cizí. Eh, Jenny, máš pro mě věci? Ne, nemám. Pojďme pomoct s těma zombíkama je odlákat. Já tady Pustíme je pomáhám. do domu, dělej. Hej, dejte tady to. Já tady chci. Dejte. Já, do... Dejte Tady tady ten to. který mě zabil, To koukej. napíšu. A to zabij, já tě ochráňuju. Jo, dělej, ochraňuj. Hej, Já pojď, to jsem to. Hacker! Nebo já co? mě za to zabil. Napište někdo tady to, abyste byli se mnou. Jo, počkej. Teď hraju jako život, jako teď to. počkej. Já jdu. Chobotnice. Já jdu k CGOvému baráku. Já tam jsem v něm. Já to jebu, ty vole, tam chci běžet, ty vole, mě zabije, ty vole. Rovnou ze záda. Ty vole, on má hacky. No. Já nesnáším, ty vole, když... Já nesnáším, když někdo má flyhack, protože celý server skoro má flyhack. Tak jo. S kámošem včera jsme hráli v půlnoci, hráli tady ještě dva hráče, úplně oba dva měli flyhack. Prostě já nevím, co to buď měli bug, anebo fakt flyhack. Prostě oni lítali. To šlo úplně vidět, oni lítali a nebyl to, mám pocit, že bug. Hm? Ty jsi VIP? Lol. Jo, ty jsi VIP. Ne. Takže jako... Já nesnáším Hineka, to je úplně... Autíčko, auto, krát! Auto, to je moje auto. To je moje auto. Divně, že Počkejte, já tady... vás to stopnu, jo? Počkejte Ale chvilku. víte, proč každý VIP hráč má věci dobrý? Počkejte. No. Čau. Jaký hráč? Hej! Počkejte chvilku lidi, já si to takhle dám, teď to.
Halo? Halo, slyšíme se, Lišák.cz? Lišáku. A vidíte moji skupinu. Pardon lidi, teď to je můj Skype. Pardon. Já jsem musel... Tak tady to asi ukončíme, tak čus.